Čau, tady Kliťák, dneska pro vás máme velký téma a to je téma, který zajímá lidi už takřka od středověku. Co je lepší, snowboard nebo klasický lyže? Kdo je nemotornější na kotvě, kdo je rychlejší, kdo se díl oblíká, kdo se díl obouvá a tak dále. Se mnou tady Honza Zavistřán, což je člověk, který pravděpodobně preferuje ty trapné lyže. Takže my to dneska máme čistě vědecky. Nebojte lyžaři, já vás tam nenechám, jdeme na to. Nebojte snowboardiáci, já vás tam taky nechám. Tak pojď, kámo. Pojď. Jaký mám čas? Já jenom, Honzo, hulku. Ty brďo, klasický snowboardák. Ale tak ono to na té rovince, rozumíš? Jo, tak pojď. No vidíš to, že jsou lyže k něčemu dobrý. Kuba, hulku, prosím. Mámí! Tak pane kolego, na hulky to je 1-1. A jdeme dál. Ale, co pak to tady máme? Honzo, ty soutěžíš v akrobatickém padání? Viděli jste těch součástek, co z něj vypadalo? Hůlky, lyže, po celý sjezdovce. Já si myslím, že v této kategorii nemáme... Tak koukám, že soutěžících je víc, ale... Počkej. Jdeš se mnou? Tak pojď. Chtěl bych. Co? No. Tak to mám radost teda. Au, ty vole. Taháči to taky tak na ty třísla? Asi ne, viď? V pohodě. Ale to je podle mě ale hrozná diskriminace. Kdo to vymýšlel jako? To se vymýšlelo prostě jenom pro vás, ne? Protože tohle co přece nemohl vymyslet nikdo, tak si uvidíme, kdo má rád snowboardy, tedy to... Nahoře, jo? Ne, co? Počkej! Ne! Tak tohle není fair play, rozhodně ne. Takhle, snažili jsme se hodně, ale opravdu těžko říct, který ze sportů má větší výhody, či případně nevýhody. Je to superový sport, jak lyže, tak snowboard, čili sportujte. No a pokud byste chtěli vidět nějaký profíky, který se věnují těmto sportům, tak 19. až 24. 1.2020 v Karlovarském kraji na olympiádě dětí a mládeže. Přijde se podívat? Jasný. No tak super, tak se uvidíme všichni.